Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Svatý Florian je patronem hasičů. Ti dobrovolní z Domažlic jeho svátek oslavili průvodem, který prošel městem, a také mší v kostele. Slavnostní akce se zúčastnili i další pozvané sbory. Na parkovišti se všichni seřadili. Dnes slavíme svátek patrona hasičů svatého Floriana. Sešli jsme se v Domažlicích na tradiční průvod a tradiční oslavy. Naše pozvání přijali sbory z okolí a samozřejmě nechybí vedení města, bývalé vedení města a zástupci hasičů z Německa. Sešli jsme se u kostela všech svatých na parkovišti, odkud vyrážel slavnostní průvod hasičů v uniformách s prapory a samozřejmě kapelou, který došel až na náměstí Míru v Domažlicích. Takže jednotky na můj povel, pozor! Směr přímý, pochodem chod! Tyto oslavy pořádáme od 90. let na základě zkušeností z Německa, kde hasiči každoročně uctívají svatého Floriana a takovéto průvody pořádají, takže jsme se i tady v Domažlicích rozhodli takové průvody a oslavy uspořádat. Měli jsme tady i zástupce z partnerského sboru Furtimwaldu. Průvod došel za zvuku zvonů až na náměstí. Na domažlické věži ručně zvonil spolek místních zvoníků. V kostele narození Panny Marie se konala mše svatá. Nutili ho, aby obětoval modlám a tak, aby prokázal odpad pohanství. Svatý Florian to neudělal a byl utopen v řece Menši. Proto také se stal patronem vás, hasičů, protože měl co dočinění s vodou. A já bych vám chtěl poděkovat při této příležitosti za tu práci, kterou konáte. Na závěr mše svaté se svítil prapor mladých hasičů z Domažlic, který obdržel jako svoji zástavu, aby měli také nějaký svůj prapor na valné hromadě sboru dobrovolných hasičů k výročí založení mladých hasičů v Domažlicích. Požehnej všem, které spojují toto znamení, tento prapor, aby byli nositeli jednoty a vzájemné pomoci a pokoje, které jsou ve shodě s tvou vůlí a s evangeliem tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on žije a kraluje na věky věků. Od 7 hodin byla v městském kulturním středisku uspořádána taneční zábava. Při té zahrála hudební skupina s názvem Hrajem. Regionální televize Film Pro. Zprávy od Plzně jihu po Šumavu. Děkujeme, že je s námi spoluvytváříte. I díky vám jsme nejsledovanější televize v regionu. Jsem ráda, že na vás můžu promluvit skrze tuto televizi. Kompletní přehled toho nejzajímavějšího z kultury, sportu a společenského dění. Tady Lukáš Pavlásek a hlásím se jako nějaký reportér televize Film Pro. Bývá to trošku pro drsnější. Pardon, teď jsme jenom zkoušeli startovací pistoli. Pak se snažíme hlavně o to, aby ten divák se bavil a usmíval. To je pro nás největší odměna. Jsme na kabelových a digitálních televizích. Vysíláme i na internetu. Sledujte zdarma i ve vaší obci. Ať víte, co se děje.